Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás u dalšího čtvrtku s Pedrem. Pokud koukáte na tenhle díl přesně ve chvíli, kdy jsem toto video vydal, nebo tento obrázek s komentářem, tak by měl být čtvrtek 29.11.18.30. Pokud ne, tak pokud na to koukáte díl, tak vaše smůla. <laughs> Každopádně dneska to má opět strašně moc a momentálně je teď středa 18, no kdy to natáčím a mám fakt opravdu jenom 15 minut, 15-20 minut, kdy to můžu nahrát, jinak celý den mám zabitý, takže já opravdu jsem dneska v presu a mám toho tolik, mám tady takových poznámek, že dneska to je strašně nadupaný ten díl, že sice takový jakoby od všeho trochu a nic neprověru pořádně, ale je toho strašně moc, co toho mám jakoby k tomu, takže to nebudu prodlužovat. A začnu rovnou tím, že jsem si všimnul dneska náhodou, že tohle je moje, v podstatě, jakoby, ono to není video, ale i tak to tak beru, že je to moje dvoustý video, takže hú, like za dvoustý video, <laughs> klasika, ne, e, takže to je hustý, že to je dvoustý video vlastně už, tak to vyšlo na tolk, no, tak e, nic speciálního opět. E, jinak, když jsem u toho, teďka nevím, já to tady mám přeházený, o ty... Uh, ty. Když už jsem u toho děkování nebo u toho těch čísel, tak jsem překonal hranici 40 tisíc odběrů. Tuším, že minule jsem o tom nemluvil, minule to ještě nebylo, ale teď bych vám chtěl za to ještě jednou moc poděkovat. Děkoval jsem uh, za to i ve videu, i v i v let's playích a tak. I jsem za to děkal v občasníků, který jsem jakoby začal psát, tak určitě víte z minula. Takže bych vám chtěl poděkovat ještě jednou. Opravdu teď časově jsem na tom špatně a opravdu jsem nestihnul natočit žádný speciál ani děkovačku nebo něco takového. Takže se vám tímto omlouvám, ale jak jsem všude psal a jak jsem všude říkal, tak si myslím, že největší odběnou je právě pro vás to, že ty videa vydám často a pravidelně. Takže to si myslím, že je lepší, než udělat jednu děkovačku. Prostě jakoby to poděkování ode mě máte jakoby pořád tím, že se snažím opravdu na vás dát, že vám, da že vám dávám prostor, že dělám i tyhle ty tolky, že dělám občasníky, že dělám všechno možný, prostě a doufám, že to oceníte jako tohle spíš, než jako abych udělal jednu děkovačku a pak jsem kašlal na video a já nevím co všechno a nereagoval jsem na komentáře a prostě já nevím co, takže to si myslím, že je tak. Teď to mám tady, budu mít přeskočený, protože to mám tady v bodech mluvím tak jakoby rychlejš, protože opravdu toho musím stěhnout spoustu. Každopádně minule jsem mluvil o obýváku, o parketách, jak děláme. A já už jsem to zmiňoval v občasníku. Kdo by si chtěl o tom přečíst víc, tak si to určitě přečtěte. A zmiňuji to v tom pádě, že právě nemám tolik času na ten občasník, ačkoliv si myslím, že 15 minut určitě tenhle díl bude mít minimálně tak ty parkety s těma parke, tam byl problém, nějaký prostě špatný lak, takže jsem přišel domů a úplně nějaký bublinky na parketách, tak říkám, hm, to je super, takže jsme mu volali, minulý týden to bylo v pátek večer, v sobotu se na to přišel podívat, takže v pondělí to přišel opravovat, přebrou přebrousit znova a přelakovat, takže a to tam budeme stěhovat ty věci až zítra, by zítra, touhle dobou, co vy posloucháte občasník, tak já jako největší tak stěhu zrovna, zrovna nábytek zpátky do obýváku. A to ještě hodně riskujeme, protože ten lak samozřejmě by měl schnout aspoň týden, ale my prostě na to nemáme čas, už tady týden jakoby žijeme v jedné místnosti a prostě já tady nemám klid na natáčení, že jo? protože když by tady žena byla za mnou na posteli, já mám jakoby počítač v ložnici, tak by se mi asi moc dobře nenatáčelo, takže i teď jsem mi musel vyhnat, jakoby, ať se jde třeba osprchovat nebo něco, nebo ať jde něco dělat do kuchyně, protože já to potřebuju nahrát, jo? A chci to dodržet, nechci, nechci tyjo, po 6. talk by to mělo být a nechci už po šest, jakoby hned třeba nějakým první desíce bych nechtěl porušit tu tradici toho, že to zláno vydá v 18.30, takže tak. Každopádně, tyjo, mi čeká v sobotu, tady mám poznámku, že mě čeká porada v Praze ještě do toho, takže opravdu je to masakr tenhle týden. Uh, abych řekl ještě něco ke kanálu, tak Simíci stále uh, jsem neviděl, že by byla vydaná nová aktualizace, takže uh, teď ty týdny a ten rozvrh uh, bude pořád stejný, to znamená, že pondělí bude volný a místo pátečních Simíků budou spor jinak to je všechno stejný v podstatě. Jo, takže bohužel je to takový provizorní řešení. Přemýšlel jsem, že bych nahrál jenom nějakou oddělenou sérii símíku, jenom že to jakoby stavět něco jako dělá krav, ale pak jsem si říkal za prvý, že bych se opičil a za druhý, že by tam ani nebyl ten díl a myslím si, že by to nemělo ten drive a tu šťávu, jako co to doufám má, takže jsem se rozhodl, že to dělat nebudu, že prostě radši místo toho natočím jeden, že jednou jeden ten díl nebude a místo jednoho natočím spor, takže to tak. Potom, co jsem teda nečekal, jsem vydal video z Mainui, Video se jmenuje, nevím, jestli to je 13. díl a mělo by to být 263 diamantů nebo něco takového, kde jsem za jeden díl vytěžil 263 diamantů a má to neskutečně lajku, like, já jsem to ani nečekal. Já jsem, já jsem doufal, že, že, vás to jakoby osloví a že, že oceníte jakoby tu práci, kterou jsem si s tím dal, koukat tam na 128 diamantových diamond or a jako mi na těch diamantových rud a nevytěžit to. A to ještě se mělo docela smůlu, protože hrozně lidí mi psalo, že si to zkoušeli v kreativu, že měli v okolo 300, takže můj odhad byl správný, ale měl jsem nějaký pokažený fortune, takže jenom 263 dia. Každopádně se na to podívejte, určitě si nevzpomenu a nedám to do popisku, ale myslím si, že když si podíváte na můj kanál, takže to tam rozhodně najdete a podívejte se na to, jak se za jeden díl dá natěžit 263 diamantů. Přibližně to je 30 bloků. Uh, dál tady mám poznámku, o čem jsem se chtěl zmínit. Já jsem minulý díl řekl, že Vedry je nějaký neznámý. Samozřejmě pro ty, kteří nechávou ironii a vtipy, tak to byl vtip. To byl samozřejmě vtip. A nevím, co bych tomu víc měl říct. Jakoby já vím, že to tam spousta z vás pochopila. A pár lidí vedry jako víc známe, jo. No, vedry tuto, to prostě. Uh, já si myslím, že jsem to udělal dost jednoznačně, ale dobrá, Tady ještě to řeknu i tady. I když jsem to řekl asi 8 v komentářích, ano, to byl vtip, byl to vtip, byla to pouze ze zábava a samozřejmě to bylo myšleno ironicky jako, no, prostě puste si to ještě jednou a určitě to pochopíte. E, novinka, ty doufám, že to stihnu tenhle ten talk, tak budou tolky ke stažení, budu to házet asi na uložto a linky budu dát vždycky do popisku e, mělo by to být ve formátu WAV, nebo jak se to jmenuje Nevím prostě, ale nebudu to konvertovat, takže to bude celkem veliký, jestli si to chcete dát do MP3, tak si to skonvertujte vy, já to tam prostě budu házet tak, jak si to vy z Audacity, ale budou, měli by být, doplním je i je vš u všech starších dílů, tuším, že mám někde uložený, takže to do uploaduju, a ke všem starším dílům dohážu linky na stažení toho tolku, abyste si ho mohli, já nevím, kdo by chtěl, spousta lidí mi o to psalo, abyste si to mohli hodit do MP3 nebo tak, jo, je to už na vás, dejte si s tím, co chcete, hlavně to akorát nikde nešiřte, stahněte si to, poslouchejte si to doma, mě to je jedno, ale... Uh, nikde to prosím, nešiřte, nešiřte, takže to tak. A ještě poslední zmínku, kterou tady mám jakoby k obecnímu tolku, než půjdeme do těch našich klasických kategorií, je to, že mi přišlo, že uh, bylo celkem málo otázek. Já jsem čekal, že těch otázek bude hodně. Takže určitě přitlačte v těch otázkách. Já vím, že spousta lidí se nás tam ptá, to jsem taky chtěl říct, ale některý jsou taky jako hodně složitýho. Uh, měl jsem tam otázku, nevím, od koho to bylo, omlouvám se. Na nějaké, abych zmínil svůj nejvážnější případ z výjezdu ze záchranky, anebo tam byla třeba otázka můj nejhorší a nejvtipnější zážitek. To jsou takové hodně jakoby, otázky, který, jakoby, na které bych musel hrozně moc přemýšlet a bohužel momentálně na to nemám čas. A jakoby, zkuste, když já bych se vás teď zeptal, váš nejhorší a váš nejvtipnější zážitek, tak prostě z fleku nedokážete odpovědět na to, protože toho je tolik. A většinou byste odpověděli jenom to, co se stalo za minulou, za nedávnou dobu a už si nevzpomenete, jakoby je to těžké na tuto odpověď. Takže ale rozhodně se ptejte, jsem za to rád, ale přišlo mi, že tam prostě těch dotazů bylo málo, což mi trošku mrzelo. <coughs> Samozřejmě bylo jich tam pořád hodně, abych si vybral. Mám tady tři otázky, nebo čtyři dokonce, ale prostě mi to přišlo obecně, že... Takže tak, e, dál už bych tenhle ten první jakoby úvodní tolk neprodlužoval, už má 8,5 minuty, já to tady překlikávám, ještě jsem ani nevečeřil dneska, rovnou jsem přijel vlastně jakoby z práce e, dom a hned jsem to pustil, že začnu natáčet, proč zase od sedmi jedu pryč, jedu na florbal, takže dneska a ještě se musím najíst, takže fakt je, to, fakt je to dneska masakr, ale... Ale těšil jsem se na to. Vždycky se na ten talk těším, že se tak jako vypovídám. Nemusím se soustředit na tu hru, soustředím se jenom na tomu mluvení. A je to takový příjemný. A myslím si, že i spousta lidí už si opravdu v tom našla zalíbení, takže za to jsem opravdu moc rád. Každopádně, kde mě můžete vidět, kde mě můžete vidět rubrika. Tento týden v neděli, jak už jsem říkal, opět hokej. Uh, se mi tam některý smáli, že zlín zlín zlý dostal na zadeček, samozřejmě. Hi, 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 hi. A teďko na hokej tedy. Uh, spousta s, asi ze dvěma lidma jsem domluvený, že tam nějak možná kde budu, aby věděli, kde jsem kdyby případně něco chtěli, budu tam s hauzem a budeme se jet hned u ledu a sedačky tuším 19 20. je to jakoby naproti domácí střídačce kdo by chtěl já nevím něco tak určitě se nemusí stydět za náma přijít nebo tak, dokonce jeden fanoušek by měl sedět na čísle 16, což je o jakoby ob dvě sedačky, takže to bude vtipný a to je jediný, co plánuju, ten sobota, sobota, porada v Praze, tu samozřejmě nepočítám a jinak nic jiného v plánu nemám, možná příští týden půjdeme se ženou na smívání, ale to nevím, jestli vám zmíním a spíš takhle, my bychom možná šli asi v úterý nebo ve středu, ale ještě to není jistý, a Takže vy se to stejně nedozvíte včas, takže to je úplně jedno. A teď momentálně to nemůžu říct. Je to ani ne 50 na 50, prostě nevím. Vůbec nevím. A teď otázky na příští díl tady mám. Opět zase na příští díl vás poprosím: Ptejte se, na co chcete, co vás napadne. Uh, je to prostě, já si něco vyberu. Omlouvám se všem, kterým nevyberu komentáře nebo otázky. Vím, že vás to mrzí a že třeba. Je to škoda, a že možná zrovna někdo má tu smůlu, že zrovna všude píše, jak, jak blázen, a já si ho zrovna vyberu, ale opravdu to vybírám náhodně a aktuálně, co mi prostě přijde, tak to prolítnu a něco vyberu. Takže se omlouvám prostě. Já myslím, že to pochopíte, ale teď otázky. České studio Roy Gay, Gay. tak se mi ptá, Pedro, ty máš kuálíčka? Ano, mám kuálíčka, malýho Alfonzína. když jsme si ho přijazli domů, tak byl úplně nejmenší ze všech těch králíků. Máme zakrstýho Berona, to znamená, že má ty uši jakoby dolů. <laughs> Vypadá hrozně vtipně. A původně to byl Amálka, ale bohužel se postupem času, jak vyrostl, zjistilo, že je to pořádný sameček. <laughs> A je to tady kluk, takže je to Alfonso. Já říkám Alfíku, nebo Alfinísku. Tak. <laughs> uh, Jamcon Games se ptá tady. Pedro, nepřišla ke konci videa už paní Pedro, a protože ten konec byl nějaký moc zrychlený. Podobných otázek tam bylo hodně, já jsem prostě vybral tuhle, protože mi zrovna přišla pod ruku. Uh, nepřišla. Já jsem to prostě utnul, protože už jsem viděl, že to má 18,5 minuty, takže to nebylo tím. Paní Pedra přišla asi za dvě minuty potom. Radek Svoboda se ptá, říkal jsi, že hraješ floorball, tak mě zajímá, jako máš floorballku. Uh, já ten floorball hraju hodně rekreačně, takže v podstatě ani nevím, jakou mám značku, už ji mám hrozně dlouho. Jsem línej vytahovat, vím, že je bílá a vím, že stála tak maximálně pětistovku, že prostě ne, možná plus minus dvě stovky, tři. Prostě nebyl to žádný zázrak, protože já jsem dřív měl nějakou, tuším, lepší, teď nevím za kolik, takovou zelenou, taky už si nevybavu značku, a ta stála hodně a ta byla dobrá. A tu je takový průměr, protože už to tak jako plácáme s kulkama nevím, jestli se to dá nazývat florbal. Dá se to nazývat florbal, ale je to na hraně florbalu, hokeje, hokejbalu a já nevím čeho všeho, fotbalu <laughs> a tak, takže, takže tak, nevím, bohužel omlouvám se, ale je bílá a já s ní moc neumím střílet zatím. Pořád se nemůžu trefit a dám tyčky, takže tak, takže je špatná. <laughs> tady, Ježíš Maria, sakra, já jsem si nevšiml, kdo, kdo to, psal, ten, ten dotaz. Linuxiny? nixinxnil. <laughs> to mi jako udělal sválně ten člověk nebo jako. Uh, no nic, to přeče jsem to určitě špatně, takže se omlouvám. A otázka, nebo Ono to nebyla. Uh, no, je to otázka. Normálně ma, normálně ma kopíruješ. Včera jsem se rozhodl, že pojedem na Atlas Mrakou. V ten istý den, jako ty jsem bol na Sinister a chcel jsem. Saťas pýtať, či či netrpězlivo netrpezlivo očakáváš hobita. Takže na Atlasu mraku jsem nakonec nebyl v ten den, doufám, že tam nikdo nebyl, nikdo se neozval, každopádně jsem ho viděl, Atlas mraku můžu doporučit, ale na můj vkus je to hrozně složitý, možná, že jsem jednoduchý a méně inteligentní, ale prostě přišlo mi, že se to absolutně nedá vstřebat a ten film, já jsem si to nevšiml, 72 minut a ty příběhy se tam tak prolínají a je to takový složitý, že prostě mi to trošku jakoby zklamalo, jo? myslím si, že někdy opravdu, jak říkám v Let's playch, nebo tak v prostě síla, uh, sinistr, no samozřejmě super, a to očekávám, ne nějak extrémně netrpělivě, ale rozhodně se na něj chystám, takže, takže tak, tak, kolik nahráme, 13 minut, no, dobré, dobré, jsem to stáhnul, a teď už jenom, co mě pobavilo a zaujmulo, mám toho hodně, mm, <laughs> uh, tak jo, u sporů, u devítek, spor 09, nevím, co to bylo za díl, co, jak se to jmenuje, Uh, tak napsal uh, Filip Rybáček, Filip Rybáček napsal, Pedro, upřímně, na spor nekoukám, ale jelikož je to tvé nejaktuálnější video, dovol mi, abych se ti statečně vysmál po internetu k prohře Indiánů s mými milovanými rytíři. <laughs> Hehe, smojlík. Jo, to mi pobavilo, uh, to, to mě baví taková ta, jakoby, tuta nevraživost, jakoby, fanoušků. No, každopádně, až vám odjede Jager, Pff. A plekanec. A židlický už je pryč, že jo? Hm, Filipe, no jo, kladno půjde dolů prostě, věď, no. To se nedá nic dělat. <laughs> a tuším, že minule jsme vyhráli my, jestli tak dobře vzpomínám. Nejsem zas takový odborník, ale myslím si, Teď doufám, že neříkám žádný blbosti, doufám, že řekla, kladno jsou, řekla, kladno. Ale no, tak užij si to, dokud to jde, <laughs> Takže jo. A u Sport 9, ještě to byl jenom takový vtip, rozhodně, rozhodně přeju Jagrovi to nejlepší, zrovna to je hráč, kterýho já uznávám v podstatě skoro nejvíc, asi nejvíc ze všech jakoby hokejistů, co znám, protože všechno, co má, má vydřený a prostě fakt smekám klobouk jakoby před ním a Pavilo mě jak byl vyloučený mimochodem <laughs> na konci zápasu. Zase se rozkycám, Pedro, přestaň. Sport a 9, další komentář od um, uživatele Exhita, Uh, jak to říct? Je to celé na jedno stejné téma, tudíž se... Op jo, jo, moment, tam někdo napsal něco, že mu přijde, uh, že by někdo, nevím kdo napsal, že, že něco ve smyslu, že uh, všichni let's playeri, nebylo to myšlené ani tak na mě jako obecně, že furt něco kopírujou a takhle a tohle a tamto, nevím, nějaký takovýhle keci. Nevím přesně, co to bylo, ale někdo mu na to odpověděl. Exita mu na to odpověděl, odpověděla omlouvám se teď nevím, ještě jaký to má pohlaví, protože jsem to teď ještě ne nečet. Jak to říct, je to celé na jedno stejné téma a Moment. Je to celé, já neumím číst, já už neumím číst, dobrý, jak to říct, je to celé na jedno stejné téma, tudíž se tomu opravdu nemůžeš divit, že ti to přijde podobné, ale jeden rozdíl tam je a ten je velmi patrný. Je to ta osobitost, kterou ten hráč do té hry dává, každý má nějaký svůj styl, který se nedá okopírovat a tím se vytváří ta v uvozovkách oblíbenost v jednoduchosti a maličkostech je síla a to Pedro splňuje, tudíž mám vybráno, 100 lidí, 100 názorů a já se s tu tím naprosto stotožňuju, že uh, říkám to pořád, že když dva dělají to tež, není to to tež a když dva točí antfarmu, a když dva točí... Uh, Tyjo, Skyblock, a když dva dělají Assassin's Creed, a když dva točí Planetoids, a když dva točí spor a když dva točí Need for Speed, a když dva točí Skyrim, a když dva točí já nevím co všechno, tak nikdy to nebude stejný, vždycky je to o tom přístupu toho komentátora a ještě zastám názor, že je v podstatě jedno, co se v tom let's play dělá, tam jde o to, jak to ten komentátor jakoby dokáže podat. To znamená, že uh, je v podstatě, není to soutěž o to, kdo něco udělá rychlejší, jo? Nebo, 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 líp, nebo větší, nebo menší, nebo složitější, nebo méně složitější, nebo o tom to vůbec není, je to o tom, jak ten člověk to dokáže podat, jo, a vemte si, jakoby, teď nechci zrovna krvák urazit, jestli se na to kouká, čemu už nevěřím, tak se do ho nechci dotknout, ale je o něm známý, že za ty, neříkám třeba poslední díly, nebo tak, ale prostě je o něm známý, že on v podstatě dokáže za díl, udělat úplný prd, když to takhle řeknu, ale přitom to tak super povídá a teď to myslím jakoby v dobrým, že e, prostě on nemusí dělat v tomhle nic a stejně se to každý bude bavit, protože prostě to umí okomentovat, takže o tom to celý je, takže souhlasím s Exita a to jsem se zase opět rozpovídal e, a bylo to u Sport 9. Takže další komentář, který jsem vybral, byl u Minecraft Let's Play 57 a to bylo u zabití draka a tam napsal Sireček 7 e, proč všichni sbírají vejce, k čemu vlastně je? ten komentář samotný o sobě není v podstatě ničím zajímavý, ale zajímavý je, že má asi miliardu reakcí prostě. Na něj asi milion reakcí, na to se podívejte. Na Minecraft Let's Play 57, jak jsem zabil draka, podívejte se na ten komentář. A k tomu je fakt asi 100 prostě reakcí, hrozně strašně moc. A jinak to vejce, co jsem hledal na Wiki, nebo myslím, že by, že by nemělo být v podstatě k ničemu, že je to jakoby unikátní blok. A v podstatě jakoby nemá žádný speciální účel. Ne, možná, že nevím, ale takhle, jsem to, takhle to bylo na Vikině, hledal jsem si to. Další komentář musím zrychlit. Spor desítka. A to mi pobavilo hodně, to jsem si četl včera, protože jsem to vydával včera vlastně. Vzhledem k tomu, že moje děti koukají na tvé příspěvky, tak jsem měla tu čest taky. Bavíme se celá rodina a hrajeme už taky sport, tak, takže držím pěsti, těším se na tvé průpojitky, až budeš dělat tank, auto, baráky, lodě, letadlo a počkej na vesmíry. Uh, smatul lady, smatul lady. <laughs> uh, takže já děkuju, já jsem tam psal něco, že jsem rád, že je to taková rodina, zá, že na mě kouká celá rodina. Každopádně vesmír hrát nebudu, kdyby náhodou mě poslouchala smatu lady s dětma a s manželem, já nevím s kým ještě, s babi a s dědou, <laughs> vesmírát nebudu, ale jinak doufám, že se budou líbit pořád, simíci, takže tak, to je jakoby v podstatě odpověď, no, na to nevím, proč na to odpovídám, ale že mě to zaujímalo, jo, vlastně, proč tady zmiňuju, že mě to zaujímalo, že jakoby na mě koukají rodiče, děti, jako to je, to je podsta, <laughs> tak... Minulý tolk, další komentář, který mě pobavil u minulého tolku. Pedro, vždy ve čtvrtek 18.30 sedím a překlikám tvůj channel a čekám, až tam budou čtvrtky s Pedrem. A dámek 64.01. Děkuju, na to nemusím reagovat. Potěšilo mě to, že prostě i ty čtvrtky mají svoje opravdu už fanoušky a lidi, kteří se na to těší a poslední komentář uh, u, taky u minulého tolku Pedro, ty jsi hrozný, vykřížník. smilík pustil jsem si čtvrtky s Pedrem a dělal jsem u toho něco s Redstone'em a zažral jsem se do toho ta zažral jsem se do toho poslouchání tak, že jsem ty Redstone'y úplně podělal Jackie Kerry uživatel to. <laughs> to si nevychytal, takže tak a takže jo uh, já se budu těšit na vaše další komentáře vyberu zase nějak z průřezu toho týdne doufám, že budou padat nějaký dobrý otázky kde mě můžete vidět příští díl, asi nevím, asi nic nebude, to uvidíme. Každopádně teď to víte, v neděli mě můžete vidět na hokej, ptejte se, uh, reagujte, pište, co chcete, podívejte se na ten, na ten, Minecraft Let's Play 57, je to vtipný. A, a 20 minut, uh, sakra. Tak já se s váma loučím, mějte se hezky a budu se nás těšit u příš, v příští čtvrtek u dalšího tolku, anebo se podívejte na nějaký taky herní videa, že jo, neposlouchejte jenom ty moje trapné keci celou dobu. Mějte se, těším se na vás, ahoj.